Jaký byl závod? Dnešní dobrý závod, velmi dobrý svetr, mám problém, Maňský je dobře připraven, dobře připravená stezka, dnes budu rád dobrý fon, dobrý graf, končím. Vaňský je dobrý, velmi hory dobré, dobré víno, jo, moje taktika zkusit šušení, vydržet 10 kilometrů, jiná šance z kopce, lepší skupina. Lepší a koupelna na 5 zásuvkách a jo, dokončit 1 kilometr, dobrý povrch. Dopadlo to, jak jste plánovali? Můj plán? Šlo to jako vaše planeta? Planeta, náznak příštího týdne, salát, rýže, jsem šťastný. Norbit a Beta Biner je dobrý historický, pane, dobrý profil. Klasické dvojité hlasování, dobrá třída, klasické techniky. Jak ho dáte oslavit, Fajam? Dost jsem nasér, jsem médium. Jak budete Fajam? Střílim, jo. Budete slavit to, že jste dneska vyhrál závod? Budete šťastný? Budete to, co dnes večer děláte? Jo, zůstaňme venku u Foreign Tady ty prototy pozemky a jsem tady šťastný. Schody po pozemcích, Norvič trochu jemnější. Dobrý, pane, dobrý.